Mlčet. Mlčet je lepší, ale jako nedaří se mi to někdy. No. Realita. Rozhlas. Mám rád obojí, ale jako film mě... film je pro mě výzva ještě a výzva. Film je výzva, kterou chci. Divadlo je potřeba, kterou potřebuju. Vášeň. Klid. Útok. Líbil by se mi útok, ale patří ke mně více útěk. Rovina. A je hrozně abstraktní, jako chci rovinu, ale... Někdy je dobrá i zatáčka. Zatáčky baví třeba někdy, no. Pěšky. Pěšky. Ráno východ a večer západ. Východ. Kalifornie. Řecko. Psi. Pes. Zahrada. S pláží za barákem.